Královéhradecké lokalitě Aldis vyroste během 3 let nejzelenější kancelářská budova v Česku, která městu přinese nový impuls a zkultivuje pozemky, na kterých vyroste. K této příležitosti uspořádala ČSOB pro širokou veřejnost výstavu architektonických studií. Seznámit se tady můžete i s finálním a vítězným návrhem. Budova bude, řekněme, velmi ohleduplná k životnímu prostředí a na tom je založen celý koncept nejenom vnitřní uspořádání, ale také všechny důležité technologie. Například budova nebude mít vůbec žádnou kotelnu, bude vytápěna tepelnými čerpadly i chlazena tepelnými čerpadly. Takže například systém zemních vrtů bude se starat o kompletní energetické hospodářství budovy. Nové sídlo ČSOB, které doplní obchody nebo kavárna, je koncipováno jako mimořádně progresivní a ohleduplné k životnímu prostředí. Vítězný návrh pochází z dílny ateliéru Projektil Architekti, který je známý tím, že tvoří úspornou, vstřícnou a svěží architekturu a zároveň prosazuje spojení současného umění designu, architektury a krajiny. Spolupráce se nastartovala dobře, my máme nějaké povinnosti, oni mají nějaké povinnosti, my máme nějaké termíny, oni mají nějaké termíny a pokud to všechno dobře dopadne, tak tady v roce 2020 bude stát krásná budova, naprosto moderní, naprosto ekologická. Oni mají takový ten důraz na ekologii té stavby, na tepelná čerpadla, na všechny ty věci, které s tím souvisí, na zatravněné střechy. Takže já si myslím, že ta budova by mohla krásně doplnit tady to antické náměstí Kotěrovo-Gočárovo v zdravém těle, zdravý duch, ještě o ty peníze. Stavba Královéhradecké centrály ČSOB by měla začít v roce 2019, až bude k dispozici veškerá potřebná dokumentace a dojde k úspěšnému absolvování všech nezbytných správních řízení. Zaměstnanci ČSOB by se do nové budovy mohli nastěhovat už v roce 2020.